Tak už jak jsem říkal, že to tak musle. Což to zkusím sdělat, ten válec. Vám ukážu hlavu, tady máte fotku. Bylo tam cosi nabůchané pod ty, no dneska má se to vůbec vzalo takového materiálu, ty vole. Takže teďka zkusím zhodit válec. Uvidíme, co tam bude. Jestli to vůbec půjde sundat, jestli tam střihli vole kruh, tak... Tak vážně nevím. A šlo to pěkně ven. Ani se nemusel zabrat. Válec je dobrý, vole. To můj zlení. Tak potom kde se stala chyba? A pí... Ty vole. Tak to mě neuvěříte. Ty pičo. Tak to budu muset rozpůlit, vole, oši. Toto je v řití. Dívejte se na to. Zvazím mu tři pačky. Dívejte se na to. To je všecku ve vnitřku. Všecku ve vnitřku. Kurva. Tož to to? To píče, tož mi se to nechce půlit. Do prdele, píča svět. To je všecko. Všecko. Ve vnitřku. Všecko v té klikové skříni, vole. To je vajzlu. Jaj, kokot. Že se na to nevysedu. Však to byl nový píst, vole. No. Výborné. Já už nevím, co s tím mám dělat. Dívejte se, vám ukážu ještě tu hlavu teda. Co to bylo natlučené. Dívejte se na to, to je ten píst šecetek, tam natlučený. Nějakým způsobem se tam dostal. Je natlučené na tom, ten píst celé mě to zastavil. Když tam odčel ještě nějaký ten větší kůsek, tak to má se toho to zastavilo. Ježiši. Takže tak to bude, no. Čeká mě půlení, vole. Tady toto se... Nemůžu tam na druhý píst, vole, s tím, že tam prostě je bordel v tom auto. Kurva, já to půlit neumím. To než pojede, oši, to zase bude doba, vole. To bude pince, jak se vracá, vole, nevím, kolikátý to bude dělat. Čtvrtý? Myslím, aj. Nic, no, nechám to teďka tak, vole, teďka to dělat nebudu, bych se mohl vysrat. Je, kurva, ale proč se to stalo? Můžete mi někdo říct? Já vím, čím to je, vole. To je totiž pís, vole, od Jelinka ze Zlína. On tam prodává takové strašné blata, vůbec k němu nechoďte, vole. Radši zajďte k Peťu, vole, Peťa Hub, jak má ve Zlíně loukách v prodejnu. Radši běžte tam, vole, k Jeloni, vy nechoďte, píča. Kupoval jsem tam stojan, já ne. A i známý kupoval stojan, vole, vydržel, vole, 2-3 dny a byl tak zohlý. A neseděl na tom, jenom dával pionier na stojan. Fakt vyrobené z blata. Co jsem tam kdy koupil, tak stalo vždycky za hovno. Vždycky za hovno. Dobré, chlapí. Budu to muset rozpůlit, aspoň vám ukážu třeba video, asi si vzpomenu, když to budem půlit s kamušem. Uvidíme. Tak jo, zatím darec. Já jsem tady říkal, že jsme se přetláčili, že se bude píst vole sypat z výfuka, vole. Neříkal jsem to? Že ano, vole. Já jsem si vzpomněl, tak bacha na to. Tak to, já všecko vím, všecko na všecko já přijdu, všecko vím. To bylo chuť takové deja vu, deja nevi.